je tak nesmírně důležitý porozumět webu 3 dřív než většina ostatních. Zdraví vás Meta Pavel, chci vás pozvat na webinář Web3 Budoucnost online podnikání. Co to vlastně je Web3? Aby jsme to pochopili, musíme se kouknout na stručnou historii internetu. A začneme u webu jedna. Možná, že si ještě pamatujete teletext. Jak jste se tam mohli kouknout na základní informace? A přesně to mi odpověděl můj táta, když jsem se ho zeptal v roce 97, co je internet. Řekl mi, je to takový vylepšen teletext. Je tam katalog, ve kterém jsou úplně všechny informace. Jmenuje se seznam.cz, takhle nějak vypadal. Přistupovali jsme na internet z krabicových počítačů s Windowsem 95. Celý to bylo primárně o základních informacích. Později přišly první e-shopy jako business model, který mohl fungovat na internetu. Nebyly online platby, takže zachraňovala to dobírka. Připojovali jsme se jednoduše skrze vytáčené připojení, které z něho nějak takhle. Kdo z vás si to pamatuje? A ještě v roce 2000 noviny psaly, tohle to je, tuším, New York Times, že internet je možná jenom slepá vývojová větev. Nestalo se tak, postupně přišel Web 2. Web 2, který v roce 2007 odstartoval představením nového iPhoneu a příchodem sociální sítě Facebook. Spolu s tím se internet neustále zrychloval na počítačích i v telefonu. A jak naše smartfony dospívaly, tak v roce 2013 až 2014 se stalo, že najednou jsme tam trávili velkou část svýho času. Najednou jsme začali používat multimédia a internet začal být ne o informacích, ale o uživateli vytvářeném obsahu a komunikaci. Vysílali jsme živě, nahrávali videa, sdíleli si fotky, budovali komunity, propojovali jsme se právě skrze internet. Což vedlo ke vzniku pravděpodobně nejlépe placeného povolání světa. Je to creators economy, influencers, online experti, lidi, kteří si budují svoje komunity na internetu a pak jim nabízejí svoje vlastní produkty a služby nebo produkty a služby někoho jiného. Toto absolutně změnilo svět. Svět se opět zmenšil a business model influencera nebo online experta začal být extrémně populární. Na této vlně jsem se svezl i já a vybudoval díky tomu velmi úspěšné podnikání. Ne každý to však dokázal. Některé firmy zkrátka se nepřizpůsobily trendu a tak jednoduše zanikly. Teď přichází Web3. Po příchodu covidu jsme si sedli ke svým počítačům. To ten trend obrovsky urychlilo. Naučili jsme se spojit přes Zoom, přes Clubhouse, přes další věci. A uh, Facebook se přejmenoval na meta a vsadil vše na virtuální brýle a virtuální realitu. Další firmy jako Google nebo Apple aktivně vyvíjejí svoje brýle a chystají se velmi brzy přidat. Naše děti začaly hrát Fortnite, Roblox, prosí nás o kreditní kartu, aby si tam mohli koupit svůj skin nebo battle pass nebo nějaký tokeny. Do toho všeho přichází kryptoměny, Bitcoin, Ethereum, Blockchain, NFTčka. A vy si možná kladete otázku, jak tohle všechno souvisí a co to reálně bude znamenat pro váš online business. Ano, Web3 Metaverse přichází a není k zastavení. Otázka je, porozumíte mu včas? Pojedete spolu s ostatními lidmi, kteří Přijdou k novým technologiím včas na vlně trendu, protože porozumět novým trendům je v dnešní době internetu způsob, jak opravdu uspět. Platilo to v době webu 1, platilo to v době webu 2 a ano, bude to platit i v době webu 3. Být ve správný čas na správném místě, být u věcí dřív než většina ostatních. To je důvod, proč vás chci pozvat. Na webinář Web3, budoucnost online podnikání. Nenechte si utéct generační příležitost, která v příštích dvou až třech letech změní internet. Klikněte na odkaz u videa a uvidíme se na vysílání.